Celulitida a lupenka přes svou zásadní etiologickou odlišnost vedou ve svých kožních projevech k tomu, že se postižený člověk snaží ty projevy minimalizovat. K tomu jim vlastně postiženým slouží a může přispět i aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag. Celulitida vede k poruše elastických a kolagenních vláken a ke ztrátě pružnosti a kvality kůže. Dochází k ukládání tuku do podkoží, omezuje se mikrocirkulace okysličené krve, dochází k degenerativním změnám pojivové tkáně, fibrotickým změnám, na kůži vzniká vzhled pomerančové kůže. Porucha mikrocirkulace vede k dalšímu ukládání metabolitu a k postupnému poškozování lymfatického oběhu. K celulitidě mají větší sklon ženy, které trpí zácpou, mají poruchy jaterních a ledvinových funkcí, poruchy krevního a lymfatického oběhu. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii dokážeme zlepšit mikrocirkulaci okysličené krve v té dané exponované oblasti, zlepšujeme detoxikaci, používáme detoxikační efekt magnetoterapie a pomáháme odvádět metabolity z podkoží. Výsledkem je zpevněná kůže, zkvalitněný stavu kůže a tento efekt se dá využít nejen u celulitidy, ale také v boji proti vrázkám. Lupenka, psoriáza je jedním z nejčastějších kožních neinfekčních onemocnění, postihujících především kůži, nejčastější na loktech, kolenou, na trupu, v tříslech, vlasové části hlavy, ale poskytuje také nehty, klouby. Postižení kloubu psoriatická artritida je podobné reumatické artritidě a z pohledu aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie k ní přistupujeme jako k jedné z artritid neinfekčního původu. Použít nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag u lupenky je vhodné nejen u kloubních projevů, ale také k ovlivnění projevů kožních. Pozitivně se uplatňuje protizánětlivý, hojivý, sklidňující efekt, omezení svědění a celkově detoxikační efekt. Přesný důvod vzniku psoriázy lupenky není znám, ale na vzniku onemocnění se podílí řada faktorů jako dědičná dispozice, autoimunitní mechanismy a další faktory, například stres, infekce, poranění, špatná funkce jater, vliv hormonů, některých léků a podobně. Při lupence se kožní buňky reprodukují extrémně více než normální, což způsobuje neustále navršování a olupování postižené oblasti. Klasická i moderní metoda léčby lupenky, je to celá řada, biologická léčba, fotochemoterapie a podobně, vše lze kombinovat s aplikacemi nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie. A je možné ještě kombinovat i s adekvátním pitným režimem s podáváním magnetizované vody. Protože celková tato doplňková léčba přináší podporu detoxikace, pomáhá regenerovat a zlepšovat funkci jater, pomáhá ledvinám, vylučovacímu systému a zlepšuje vlastně celkový metabolismus kůže a zmírňuje projevy kožního onemocnění. Magnetoterapii používáme jednak v období aktivity kožních projevů, ale taky v období klidovém s cílem udržet stav a předcházet zhoršování onemocnění. Kromě přikládání aplikátorů na postižené místa je vhodná aplikace na oblast jater a břicha k podpoře celkových detoxikačních a funkcí a metabolických funkcí jater. A také samozřejmě k úpravě procesu střebávání a trávení. Aplikujeme opakovaně u těchto nemocí v podstatě celoživotně dle vývoje a průběhu onemocnění a léčbu doplňujeme adekvátním pitným režimem pomocí magnetizované vody.